Tak dobrý večer. Mám tady i přísedící. My jsme vzduch pustili takhle z jedné strany na druhou, jo? Tak doufám, že se kyslík dostane i k vám, a pokud byste viděli, co s tím uděláte, takovou jako z toho černou hodinku. Myslím, že klidně to nechte takhle, teda, jestli vám to nějak nevadí, jestli vás to neruší. Myslím, že je lepší, když asi vidíme. Hned mi to připomnělo, a vůbec to není k tématu. Jung občas ironizuje Freudovu metodu, kdy ten klient leží na té pohovce a mluví do stropu. Jo. A pravda je, a nejsi, jste to někdy zkoušeli, jo. Si takhle lehnout na pohovku a mluvit do stropu. To není špatné. Co se týče autoerotiky, určitý to... Hodně s úspěchem to teďka používá náš prezident, jo? Ten nepotřebuje ani ležet na pohovce. V pohodě sedí přitom v tom sále na hradě a má tam ještě tisíce lidí a klidně takhle si to jako mluví, jak kdyby byl na té pohovce. A právě Jung do jisté míry jako ironizuje tuto metodu, protože říká, víte, jako v momentě, kdy ležíte na pohovce a říkáte do stropu, co vás napadne, tak je vlastně jedno, kdo tam je. Jo, je jedno, kdo je tím partnerem. Dokonce empiricky se prokázalo, že když ten terapeut usne, což se mu často stane, že sedí za hlavou toho klienta, tak to funguje nejlíp. Jo, už neruší, on si třeba může i něco myslet, rozumíte? Sedí vám za hlavou, něco povídáte. Jemu se to taky může stát, že si o tom něco myslí. Zvlášť v Evropě. Když usne a nic si o tom už nemyslí, funguje to nejlíp. A Jung někde právě říká, že tohle je vynikající jako výcvik pro dlouhodobý pobyt třeba ve vesmíru nebo někde na nějakých horských osamělých střediscích, jo, kde nepotřebujete se setkávat vůbec s lidmi, ale spíše teda nevím s čím, to už je na každém, tak mě to tak jako napadlo, že to si ten kyslík se k vám určitě nějak dostane. A jak se tady tak zasínal, rozsvícel. Že jsme si nakonec zvolili přece jenom, řekl bych, tu jungovštější cestu, že není špatný, když ten, kdo s kým jako komunikujete, může i projevit svoji reakci. A to i klidně z vašeho pohledu negativní. My jsme jakoby, když jsme tady řešili s pořadateli téma na dnešní večer, tak nejdřív padlo téma, který mě zaujalo úplně nejvíc, protože nic o něm nevím. A to je jako satsang. Dokonce jsem se to i googlil, jo. Takže to je nějak, že se jen tak sedí a jako čeká se, co jako přijde. Což se mi zdá, že jako vůbec není špatný, jo. Nevím, jestli děláme vůbec někdy něco jiného. Trochu to připomíná čekání na Godota. Ale zaslechl jsem vynikající historku o tom, že autor této hry, Samuel Beckett, napsal hru o čekání na Godota, kde se na někoho čeká, kdo jako nakonec vůbec nepřijde. A této jako premiéry, která probíhala někde v Paříži, se snad zúčastnil i Borges, což je, pokud ho znáte, je to spisovatel, je nevidomý, nenarodil se jako nevidomý, stal se nevidomý v průběhu života. A ten byl na té premiéře a nějak se vyjádřil ne úplně lichotivě. Myslím, že řekl, že to není žádná pořádná hra, protože se furt na někoho čeká, který tam stejně nakonec nepřijde. A Samuel Beckett mu vzkázal, že ta hra není pro slepce. Tak jsem si říkal, že to je jako dobrý vlastně způsob, jak si vyměňovat ty zdvořilosti. Tímhle způsobem. Takže to může být ten satsang, jo? Sedíte, čekáte. Možná, že to přijde ve chvíli, kdy už nečekáte. Což není tak jednoduchý ve větším počtu. Ale zároveň je to relativní, takže na to jsem se těšil, o tom jsem nic nevěděl a nakonec jsem byl teda vyvedený z toho čistě jako volného satsangu. Tím, že ještě se to upřesnilo na téma člověk a příroda. To znamená, že ono to není o moc jako konkrétnější. Jo. Myslím, že pořád to téma je
poměrně dost volný. Záleží na tom, jak ho můžeme společně uchopit. Ale prostě pojďme se teda, když už tady takhle jako jsme, společně, můžeme zaměřit tu pozornost na tu otázku člověk a příroda. Je pravda, že tady na jedné straně je člověk, na druhé straně je příroda. Bylo by hezký, kdyby stáli třeba na stejné straně, to by bylo moc hezký. Často to tak nevypadá. Přesto člověk zároveň ze ohromné části své existence, myslím tady, je příroda. Co? No, to, co jiného by byl. To je skvělá otázka, pak by byl ještě duše. A tady začínají ty problémy. Jo, už o duchu ještě ani nemluvíme. Jo, k duchu jsme ještě ani nepřikročili. Už u té duše začíná určitý problém, protože já jsem se mnohokrát setkal vlastně s tím, že mi někdo, já nevím, řekne, jsem ve změněném stavu vědomí, ať už tam vstoupím jakýmkoliv způsobem, meditací, k tomu říkají intoxikací, to se mi hodně líbí. Jako. Pereme do sebe chemii od rána až do večera, ale jako jakmile je to jiná chemie, než je oficiálně uznávána, tak je to intoxikace. Jo? Jinak ne. Jinak si dáte kafe, pivo, nějaký prášek nebo tak, barbiturát. To je v pořádku. Jo? Ale jakmile by to nebylo státem uznaný, už je to intoxikace. Takže to se to vám taky může stát. Jste jako ve změněném stavu vědomí. Když je to u kafe, tak to není tak změněný. To je uznávaný, to se jako toleruje. Ale, no nebo třeba únavou. Jo, já nevím, do jaký míry spadá do jako těch tabulek, ale jsou lidi, kteří, když mají třeba malý děti, tak vám řeknou, že to je docela jako síla. Když se 2-3 roky nevyspíte, tak to zjistíte, co to je jako únava a jak to mění stav vědomí a co potom při tom člověk třeba může zažívat. Podobný stav můžete zažít na moři. Jdete tam den, 2, 3, 4, týden, 14 dní, zjistíte, co to je. Jo, že tam není struktura. Jaroslav Dušek si z toho dělá legraci. Říká, že to je ten struktura. Tedy není tam struktura. Odletíte do vesmíru, jo? Tam taky není moc žádná struktura. Proškolejí vás nejlepšíma možnýma jako způsobama, abyste jasně byli schopni zvládat situace racionálně, věcně, strukturovaně. Jo, pak odletíte do vesmíru a tam se setkáte s Pánem Bohem a nevím, jak se to stane, ale prostě často se to stává. Takže tyhle ty jako nejprověřenější lidi se vrátí z vesmíru a kážou o Bohu. Jakoby prošli změněným stavem vědomí zcela oficiálně. Pravda je, že jestli jste někdy viděli ty raketky, do toho nevleze normální člověk. Nevleze, to už musí, tam už musí sedat se změněným stavem vědomí. To není jako... Mně to tak stačí do toho auta, jo, se sedat, já už vím, že to je složitý. Takže zkusme si teda představit, že když se vrátím k té vaší, co by tady bylo jiného než vlastně ta příroda, že tato otázka právě by bylo krásný, kdyby byla takhle prostá. Bylo by to úžasný. A věřte tomu, nebo věřme tomu, že kdybychom byli čistě jaksi těmi čistě přírodními tvory, kterými jsme snad kdysi bývali, že bychom si tyto otázky nekladli. Ale přesně ve chvíli, kdy, jak říká Eliáde, člověk povstal, nádherně to říká i Zadrobílek, že člověk povstal ze země jako ze sna. Povstal ze země jako ze sna. To je ten stav, který Platón naznačuje tím směrem jako vzhůru, jako vzhůru. Nevím, do jaké míry se tímhle trápí skřivani, nebo mravenci, nebo kočky, já nevím, jo.
asi to bude v různý míře. Možná, že kočky už se tím trápí dost, když pozorují lidský svět. A nějakým způsobem se taky účastnějí. Mám podezření, u mravenců jsem to neregistroval ještě. Existenciální pochybnosti. Takže zkusme si teda představit, když se vrátím zpátky tady k této vaší poznámce, že právě ta duše, jakožto element, který asi zřejmě není vázán na ten hmotný svět, není vázán na to jako 3D. A právě ty lidi, kteří procházejí těma změněnými stavama vědomí, tak vám o tom můžou lecos vyprávět, že když se mají třeba v určitém momentě rozhodovat, jestli se vrátí do toho těla, anebo zůstanou tam, kde jsou, takže to je vážný dilema. A věřte tomu, že duše není ten element, který by je přesvědčoval k návratu do těla. Moc ne. No, mě vyprávěl chlapík, který prošel tím Teotihuacánem a bylo to moc zajímavé. Říkal, tam jsou ty pyramidy, že oni postavili celé to město proto, aby si připomínali právě, že nejsme jenom z tohoto světa ve zdejšího a prochází pyramidami slunce a měsíce a já nevím čeho všeho. A rovnou jim tam ten chlap říkal, počkejte, až přijdete k pyramidě smrti. Obvykle dál pokračuje slabá půlka těch lidí, kteří jdou celou tu cestu. A on si říkal, smrt je taková hnusná věc. Jako. Vystoupal k tomu slunci, vystoupal k tomu měsíci, setkal se s možnými všemi zasvěcovateli, až přistoupil k té smrti. A on to popisoval tak, že k němu přišla, jak by asi Jung řekl, nejlahodnější ženská bytost, vzhledem tomu, že pro ženy by to byl ten mužský element, se kterým došlo k dokonalému spojení, k plnému utišení všech otázek, pochybností, jakéhosi procesu dalšího jako stávání. Říkal, takovou pohodu jsem v tomhle světě nepoznal. Takže když potom ten průvodce říkal, tak a kdo teďka by chtěl, tak zase může jako pokračovat dál, tak on sám říkal, že to pro něj bylo dost obtížné se vůbec zvednout a pokračovat dál. A znovu říkám, ta duše by ho spíš řekla, no tak co bys ještě tady, jako, co bys ještě se snažil proočekovat. Ta identifikace tady s něčím. Takže když potom teda se vzvedl a pokračoval v té cestě, no tak se podíval a viděl, že opravdu ta polovina těch lidí tam v blažených úsměvech se trvává prostě, proč by jako kam. A pamatuju si, že jeden velmi jako duchovně pokročilý chlapík, který se setkal s ayahuaskou, tak mi vyprávěl, já jsem byl v centru, ze kterého vzniká realita. A věděl jsem, že vůbec jako nepřání, jo. A on říkal, čoče, to bylo neuvěřitelné. Fakt to bylo neuvěřitelné, to bylo tak jako nádherný. Že, ale kdo tam byl? No jeho tělo tam asi nebylo. Asi ne. Byl tam si myslím ta duše nebo ten duch. A on pak říkal, vůbec se mi nechtělo tam vrátit zpátky. Ani trochu. Bylo to fakt úplně všechno prostě epes rares. Pak jsem si teda vzpomněl na tu svoji manželku, no tak si říkal, no, tak kvůli ní třeba jako bych se vrátil, teď to jako líčil, vedle něj seděla ta manželka. Protože se tak usmívala a říká, no, a oni doktoři by to vyhodnotili jako takový koma. Tak by to vypadalo z našeho pohledu. A takže už rovnou jakoby se dotýkáme, aspoň doufám, že přinejmenším toho, že právě ta příroda a ta duše nebo ten duch je a není to též. Já si myslím, že se nedá říct, že to není to též. Ale nedá se ani říct, že to je úplně je to též. Jo? Snažil jsem se tyhle příklady uvádět z toho pohledu, že v momentě, kdy jste jako trochu jinde, tak duše není ten, kdo by vám říkal vrát se tam zpátky.
Xkrát mi lidi vyprávěli, lidi se zážitkama klinické smrti. Vůbec jsem neměl ani trochu chuť se tam vracet. Ani v nejmenším. Jo. Některý nešťastníci řeknou, no akorát, že jsem nemohl. Protože mi někdo řekl, tam půjdeš zpátky a nebudeme se s tím bavit. Ani zdaleka tam, když se ještě ani, nejseš ani na startu. Takže jako zpátky. Jo. Takže spíše by se asi člověk musel ptát, jestli skutečně náhodou mezi tím člověkem, který reprezentuje zvláštní entitu a z tohohle pohledu pro nás asi jedinou, o který teda víme, kde bychom mohli říct, že může docházet k jakémusi napětí nebo vztahu mezi duší a přírodou. Pokud si představíme, říkám, já bych z tohohle trochu vynechal psy, trochu bych z toho vynechal kočky, možná blechy, no, nevím. Prostě takový ty, co žijou hodně u člověka, jo. Dneska už je to těžký vůbec jako rozlišit. Takže je vůbec složitý se k tomu vyjadřovat, ale chci tím vlastně říct, že když sledujete zvířata, tak můžete vidět bytosti, který od jakéhosi přirození nebo přirozenosti, přirozeného plynutí se vlastně nějakým způsobem neodchylujou. I když z toho psa uděláte úplně idiota, což znám hodně lidí, kterým se to podařilo a psi tomu jdou docela umějí tomu jít vstříc. Jo. Stejně to zůstává jako zvíře. Stejně zůstává tím zvířetem. V tom smyslu, že po něm nemůžete chtít jako úvahu. Že by si to jako promyslel. Je v té přítomnosti hotovo. No, i když ho spotvoříte, i když jako ho znetvoříte, stejně je v té přítomnosti. A tak se taky zachová. Takže mě docela vyhovuje po téhle stránce, možná to bude připadat vám přehnaný a můžeme o tom vést diskuzi, že lidská bytost je to zvláštní spojení těla, který bychom mohli klidně označit jako přírodu. Tělo je celá ta planeta. Indové jdou tak daleko, že i o inteligenci hovoří jako o projevu těla. No, Indové jsou v tomhle tom podle mě mnohem dál než Evropani. Jo. My si třeba myslíme, že inteligence je trochu něco jiného, že to je jako nehmatatelná věc. Ale Indové vám klidně řeknou, ne. Inteligence, tento typ vědomí, je jako jemnější, ale pořád ještě hmotná a na hmotu vázaná část. Jo, jako by vychází z toho. To bychom všechno ještě pořád museli brát jako součást přírody. Pak se teda musíme ptát, jestli ta druhá část toho člověka, který říkáme duše, ze záhadných důvodů. My vlastně nevíme přesně, co tím jako říkáme, když mluvíme o duši. A moji klienti, a věřím, že nejsem vůbec sám, často mi řeknou, a jak to mám vůbec poznat? Jak mám poznat, kde mluví moje tělo? Kde mluví moje duše? Kde mluví moje mysl? Kde mluví moje srdce? Já někdy dodávám, a taky váš svěrač. A váš žaludek. Jo, a vaše břicho. Kde, jak poznáte, že to mluví? Jo? Kdybychom toto chtěli hodně, hodně, hodně zjednodušit, což si myslím, že pro naše potřeby by mohlo být snad dostačující, tak pojďme zůstat v tom, u toho názvu příroda a duše. To znamená a člověk, jo? Protože u člověka je složitý a je to ta otázka, prostě, na kterou zatím nikdo ještě nedal slušnou odpověď, aspoň takovou uspokojivou. Proč teda tato bytost, která se zcela zřetelně odlišuje od těch zvířat, ať jima už pohrdá, nebo ať je vnímá naopak jako vyšší bytosti, jo? Tak jako třeba v Egyptě byly brány jako božský bytosti. Jo? Ať už k tomu má člověk jakýkoliv postoj, tak přece jen musí vnímat, že mezi člověkem a zvířetem je nějaký rozdíl, aniž bychom to hodnotili, aniž bychom si řekli, to je lepší, to je horší. Takže mně se fakt líbí ten
zvláštní druh jako konceptu. Lidská bytost vzniká prazvláštním spojením těla, tedy přírody, a duše. Ať už se teda zatím ještě si to nebudeme jako definovat. Radši. Jenom když jsem to četl v jedné té knize u paní Elenie Benz, tak vlastně se jí tam někdo ptá, jak vy poznáte, kdy mluví tělo a kdy mluví duše. Jak to vlastně poznáte? Já bych skoro řekl, v dnešní době, která téměř duši ztratila, jak vůbec poznáme, že nemluví tělo? Věřte tomu, že když přepočítáváte, myslím, že se to říká kontemplace, jo? Jaký kontemplutí, člověk pluje tím kontem. V kontemplačním rozpoložení. Zcela jistě mluví tělo. To rozhodně se netýká duše. Neboť duše nebude počítat tímhle způsobem, kolik má momentálně na kontě. Mě když to vysvětloval nějaký chlapík, který strávil roky v Indii, tak jsem mu říkal, to je jako, mohl bys mi vůbec říct, jako, kde poznám, že mluví duše? A on říkal, no, je to těžký, jako těžký, pro Evropany zvlášť, protože oni duši skoro už neznají. No, oni znají vlastně jenom tělesné projevy, kterým říkají třeba duševní, ale s duševníma nemají prakticky nic společného. Říkám, no tak dobře, jsem ochotný tohleto jako přijmout, ale řekni mi ten příklad. A on říkal, no tak vypráví se takovýhle jako berho jako koán. Nějaký člověk leze po skále směrem nahoru a zkomplikuje se mu situace. Jo? Ty skály pod ním jako se drolej, něco se pod ním ulomí a on se vlastně drží jenom takovýho stromku, který tam roste z té skály a pod ním už je jenom metry té hloubky. A tak se drží toho stromku a bojuje o ten svůj život. A pak vidí, jak tam dole jsou líčata nějaký, který někdo lovec zastřelil tu matku. A tak jako tam naříkají tu hlade a ten člověk se pustí. Teď jako já to koukám, říkám, jako blbý Evropan, vlastně nechápu nic, říkám si, to je blbec pách sebevraždy, nebo co, jako nepočká na helikoptéru, jako. Ne, on dá potravu těm líčatům, protože se mu to zdá být takhle v pořádku. Ale to vám řekne duše, jo? Proto vlastně ta Inelia Benz, když se jí někdo ptal, jak poznáš, že mluví duše, ona říká, je to změnou úhlu pohledu. Je to změna úhlu pohledu. Tělo totiž říká, teď tady jsem, teď tady žiju, potřebuju potravu, potřebuju teplo, potřebuju saturovat svoje ty potřeby, které mám. A mě nezajímá, jaký to má smysl. Lidi v koncentračním táboře tomu druhému ukradnou kus chleba, protože si nedával pozor. A to je jeho problém. Já mám větší šanci přežít. On je prostě hloupý. Takhle se asi neptá duše. Zase jsme u toho těla, zase jsme u té přírody. Jo? Proto bych řekl, že pokud bychom zkoumali, proč vlastně současný člověk má s přírodou takový problém, tak ohromný problémy, tak za prvý se musíme asi dotknout toho, o čem mluví ta Inelia Benz. Pokud se ozve duše, tak je to jiný úhel pohledu a ten se netýká těch věcí, o kterých mluvíme. Netýká se ani přežití, ani pohodlí, ani žádný jiný takový věci. Možná by se to dalo redukovat na smysl. Že ten člověk, který tam má možnost ukrást ten chleba, tomu kolegovi z toho koncentráku, kdyby náhodou se do toho vložila ta duše, to lidský, co aspoň my si často vlastně totožňujeme s lidstvím, že jo? Spíš tu duši, než tu přírodu. No tak by asi řekl, no, co bych mu to nechal. Pan jako je slabý, uvidíme. Já si něco seženu někde jinde. Bůh ví, jak to může být. V každém případě
Mně se líbí to jednodušší, je to změna úhlu pohledu. Změna úhlu pohledu. A ten pohled, ten úhel pohledu směřuje ke smyslu. Jo, k tomu konečnému smyslu. Velmi často o něm slyšíváme, velmi často si ho představujeme. Já jsem slyšel x lidí, kteří mi řekli, no tak já tady tak jako žiju. Pak se to sečte, spočítá, pan Bůh mi řekne, no tak to myslíš, no, tady to si myslel jak. Jako, jo. Jung velmi často mluví o tom, jak rádi uzavíráme účet bez hostinského. Ale ten hostinský by měl ten účet uzavřít, ne? Nevím, do jaký míry se to týká jaksi toho hmotného světa, i když ten do toho jistě musíme taky započítat. Tak aby to nebylo příliš nesrozumitelné, protože vím, že když vlastně se člověk chystá vnitřně na tohleto téma, tak zejména v současné době by asi bychom se měli stát velkými obhájci přírody a měli bychom se ptát, jestli není člověk tím nejhorším nepřítelem přírody, který tady kdy byl, jo, který stojí proti té přírodě. Jo? S tím se přece setkáváme velmi často. Je to obraz, který je nám promítán v podstatě 24 hodin denně. A když se podíváme z okna a jdeme tím městem, tak ho vidíme. Jo? Ale řekl bych, že je potřeba se ptát, kde se to vzalo. Kde se v člověku vzalo to zvláštní naladění proti té přírodě. Jako proti té přirozenosti, proti něčemu, co je jako normální. Proč to vlastně nemůže být tak, jak se s tím setkáváme někde u Indiánů, že se zdá, že příroda a kultura, já raději bych řekl ještě civilizace, jo? Protože vlastně myslím si, že určitá míra civilizace, mám dojem, že jsme mohli skončit někde u jurty, když jsme takhle vynalézali, asi by stačilo týpí a jurta a potom nějaká sauna. A mohli jsme skončit, jo, jako s vynalézáním. Už jsme nemuseli vynalézat spalovací motor ani jadernou bombu, jo, kdyby jsme věděli, co děláme, ale to zjevně nevíme, jako to, jak by jsme tady takhle nebyli. Takže vlastně, když se na tohleto člověk ptá, tak si musí říct, ano, někde, kdesi, nebo kdysi, nebo kdesi, jsou nějaký ty kultury, které ještě v tomhle udržují harmonii. To znamená, že to tělo a ta duše nejsou v rozporu. Ta duše si říká, no, je mi zima, to takový trošku jako o ničem, ale tamhle někde v týpi je oheň a tam podívám se nehřeju. Nějaký Indián, slyšel jsem ho přímo, jak to říká, říká, proč se tak bráníte tomu prokřehnutí? Vám se nelíbí promrznout? Skoro žádný Evropan to nemá rád? Indián říká, hodně se ochuzujete. Když totiž potom stojíte u ohně a ten vás rozehřívá, to je takový blaho. Vykládejte o tom Evropanovi. Neví, on si myslí, že o tom něco ví, když čeká na tramvaj. Vyřátou. Neví o tom vůbec nic. A ten Indián vám řekne, proč se tak ochuzujete? Proč se o tohle ochuzujete? Nějaký Australani se rozplakali, když zjistili, že nějaká paní ještě nikdy netančila nahá v dešti. Rozplakali se a řekli, cože? Jsi tak chudá. Tak ubohá. Rozumíte? Protože zdá se, že někde na počátku, na tom počátku těch našich dějin, je harmonie mezi tělem a duší. Jo? Je tam přirozená taková nevědomá, jak by řekl asi Jung, nevědomá harmonie těchto dvou energií. Čím míň o tom víme, tím líp to funguje. Jo? No pak někoho napadne, hele, je to hezký sice, že tady máme to týpí, a konec konců Indián ví, že kruh týpí nepřekročí. Jo? Jednou se prý stalo, že u Indiánů přespal nějaký bílej a druhý den ráno byl zmrzlej, mrtvý. A oni říkali, že mu nikdo neřekl, že mráz do týpí nemůže vstoupit. Ne, on to nevěděl, tak zemřel, že jemu to nikdo neřekl. Všichni Indiáni to dobře věděli. Že v tomhle smyslu
byli v něčem, čemu Jung říká nevědomá identita. Jo? Oni byli vlastně v té nevědomé jednotě právě s tou přírodou a ta duše v tomhle smyslu i s tou přírodou volně plynula. Bez problémů, bez nějakého druhu konfliktu. Samozřejmě, že potíže asi nastaly ve chvíli, kdyby člověka napadlo, což se ukázalo jako u toho zemědělského způsobu života, že bychom s tím mohli si to zařídit tady trochu líp. My jsme nevěděli zřejmě, že tam ta duše jde tak nějak na stranu a že přicházejí čistě jenom ty přírodní nebo fyzický projevy. A tak jsme na tom momentálně tak, jak jsme na tom teďka. Jo. Moje klientka jedna přišla do té jurty, jsem nakop, už musela jenom vyšplhat ty schody. Jo. Já tam mám, se chodí jako po schodech. Není jich moc, jo. Do baráku jich mám 150 a do jurty jich je tak 80. 80 schodů. Tady máte ty schody. Říkám, schody jsou daleko lepší než neschody. Nezdálo se, že by jí to nějak jako... Posledně říká, teplá voda vám tady teče. Říkám, tady? Proč? Jako, proč by tady tekla? By se tu vzala. To teda, že by vytrysk nějaký termální pramen. Bez teplý vody se nedá žít. Jako. Takže samozřejmě, že když jakoby, toto není zdaleka výjimečný postoj k těm věcem, ani bych ho nechtěl úplně nějak jako bagatelizovat, ale když uvažujeme o tom, proč jsme se vlastně, proč my jsme jakoby povstali, a je to, totiž víte co, kdybychom tu inteligenci fakt používali, tak bychom to nemohli udělat. Jo, on ten celý ten přístup je právě naopak neobyčejně neinteligentní. Jo, vlastně je neinteligentní. Kdyby byl inteligentní, tak tohle nemůže se stát. Jo. Když se bavíte s nějakýma přírodníma národama, a dneska už to i víme, řeknou vám, víte, jak poznáte vyspělou civilizaci? Vyspělou. Nic po ní nezůstane. Jo, ty lidi opustí ten prostor a za 14 dní nevíte, že tam žili. Těžko to jako napasujete na tohle. Jo. Velmi těžko. Tady to skoro vypadá, jako kdyby jsme... Představte si čínská zeď, je vidět z vesmíru. To jako bereme, jako... No, teď mi vyprávěl kamarád úžasný vtip, jo. Ten by stačil za celou tuhle přednášku. Kon mluví s Bohem, jo, a říká mu, otče, my už se bez tebe klidně obejdeme. Ta naše věda, jo, ta je tak na tom daleko a taky vyspělá, že my normálně prostě všecko umíme líp než ty, líp. My umíme uplácat normálně živýho člověka z hlíny, jako, jo, a Bůh říká, fakt, jo. Nebo neukázal bys mi to. No, tak teďka vezme tu hlínu, začne to jako plácat a Bůh mu říká, hele, víš co, vem si ze svýho. Na něco se zapomnělo, ale na něco velmi podstatného. Jo? Na to, totiž na to, že ten smysl toho, že ta duše vstupuje do toho těla, nespočívá v tom se tady zajistit a zabezpečit a vytvořit tady, jak nás to učili na věčné časy a nikdy jinak, jo? A pěkně beton a pořádně to jako utemovat. Jo? O tom to prostě není. Jo. Zdá se, že v tom je přesně to nedorozumění, to ohromné nedorozumění s tím prostorem. Jarda Dušek mi říkal, když byl někde z Teotihuacánu právě, o kterém jsem se tady zmiňoval, už dneska říkal čeče a u těch májů, že jo, tam někde tam Machu Picchu, tak na to koukal a říkal, hele, ty stavby jsou impozantní. Když to jako vidíš, tak je to samozřejmě fascinující. Otázka ale vzniká a zásadní, když tam člověk chodí a dívá se na to. Proč to se tak dělali? Neměli fakt zajímavější věci na práci? Proč to dělali? A on říkal, že nám přišla odpověď, že se od něčeho velmi podstatného vlastně oddělili. A aby s tím znovu získali pocit spojení, tak tohle museli jako dělat. Jo. Možná, že celá tato civilizace je vlastně podobným výhřeskem nevědomí, kdy abychom získali pocit,
Ale víš co, pane Bože, jo, jako my to jako taky umíme, víš? Rádi ti to ukážem, ale jako kde to chcete vzít ze svýho? Jo? Kde to chcete vzít? Nejde to. Jo? V tomhletom smyslu pořád jako člověk je takový zvlášť, v takový zvláštní situaci. Jo? A tak když jsem o tom uvažoval, tak jsem si říkal, to je, proč vlastně člověk povstal proti té přírodě? Když říká za drobílek, člověk povstal ze země jako ze sna, tak je v tom ještě něco jiného. Je v tom ještě to, že ten člověk je velvyslanec zvěře, že on s ní zůstává v kontaktu. Teď mi říkal někdo, nejšťastnější jsem na zahradě. Se věnuju těm věcem. Ve spojení s přírodou hledám to naladění, hledám to vyladění, hledám tu harmonii. Tam někde cítím to naplnění. Proč? Protože se tam potkávají ty úrovně. Ta lidská s tou přírodní. A ta otázka vlastně toho, proč se toto stalo, odpovídá na ní velmi krásně ten McQueen, že jo, v knížce, si pak vzpomenu o ten název. Ismael, jo, děkuju. Tak on říká, dokud člověk žije v tom přesvědčení a v tom příběhu, že on patří tomuto světu, tak ten problém nemůže vzniknout. A nemůže ani vzniknout vlastně rozpor, zásadní rozpor mezi člověkem a přírodou. To se nemůže stát. Tyhle dva elementy nemůžou stát proti sobě. Dokonce, tomu se dostanu možná trochu později, teď to jenom jako na četnu. I alchymista o mnoho tisíc let později říká, v přírodě ducha nalézáme spícího. Jo, on je tam jakoby uvězněn, jakoby byl v té přírodě uvězněn, ten duch. A my ho chceme probudit a chceme s ním komunikovat. Jo? To je vlastně alchymistův sen. On říká, ve vodě je i oheň. Duch jako oheň je tam, jako, protože jinak kyslík a vodík, kdo by to držel pohromadě? Oheň. Jo? Takže oni vidějí spícího ducha v přírodě a říkají, my musíme jít s tou přírodou, sice proti ní, ale zároveň s ní. Jo? Což je nejtěžší, co člověk vůbec může jako k čemu může dojít, že to je celý paradoxní. Jo? Kvantová fyzika už to dneska ví, že to tady je a není zároveň. Jo? Tyhle ty lidi na to přicházeli už dřív, ale chci se vrátit k tomu příběhu, o kterém mluví ten McQueen v tom Ismaelovi. On říká, dokud člověk ví, že on je tu pro tento svět, tak mezi ním a tím světem nemůže vzniknout rozpor. On tomu světu naslouchá, nechá se jim vést, ani mu nevadí, že nemá tu teplou vodu. Úplně v pohodě, dokonce je zdravější mnohem. Upodivuji to. Tolik těch plísní jako, na něm jako neroste. Ale nejvíc miluju italský, americký sauny, kam chodí ty lidi fakt v těch plavkách. Jsi plísňološové. Ale Bůh jim to tak řekl. Jo? Bůh jim to tak řekl a jistě je to nejlepší, co můžou pro svoje zdraví udělat. Ale ten moment, kdy se vlastně mění ten základní příběh a my nevíme, proč se to stalo, my jenom můžeme konstatovat, že se to nějak vlastně stalo, že ten příběh já jsem tu pro ten svět se postupně mění v to, svět je tu pro mě. Ten svět je tady pro mě. Do té doby problém vlastně jakoby nebyl, řekněme. A najednou jich vzniká mraky. Svět je tu pro mě, to je hezký. Jenom bychom ještě potřebovali, aby ten svět na to zareagoval. Tak nějak pokud možno, aby to adoroval. Člověk konečně přišel na to, že svět je tu pro něj a svět by se podle toho měl chovat, ne? Hajzl, svět, rovná se příroda, tady to teprve vzniká, tady vzniká ten rozpor, tady vlastně je už jako rozpor mezi člověkem a přírodou. A příroda nechce vůbec jako se podřídit lidskému diktátu, vůbec ne. Skoro by se řeklo, že naopak. Jo. A tak ten,
tak ten McQueen vlastně vysvětluje, a teď si všimněte, jak se ten příběh rozvíjí a jak se větví. Proč vlastně, nevím, jestli jste to někdy registrovali, mě to vždycky fascinovalo, jsem četl to jako ten a ten dobil tu a tu kótu. On ji dobil. Jsi tam nešel podívat, jak to tam vypadá. On to dobil. A teď jsme jako vyrvali jsme přírodě další tajemství. No, jako, jo? Teď jsme prostě jako tamhle jsme ještě to dobili a tohle jsme si podmanili. Jo? My si to začínáme podmaňovat totiž. Jo? To je vlastně ten problém, kterým se dostáváme do toho rozporu s přírodou. A já se občas snažím některým klientům to vysvětlovat a vím, že ten příklad vám bude taky třeba připadat úplně banální. Ale já si myslím, že není tak banální, jak vypadá na první pohled. Občas se snažím říct, až se bude ukácet ty stromy, tak já jsem prostě přesvědčený o tom, že ten dřevorubec, který bude chtít porazit ten poslední strom, nebude mít kyslík na to, aby to udělal. Já si prostě myslím, že to není možné. Jednou jsem měl takový sen, ten byl fakt jako velmi zvláštní, v době, kdy jsem se tímhletím hodně, hodně do hloubky zabýval. Ten sen byl fakt jako hodně silný. Jo. Představte si ho asi takhle. Tady žije indiánský kmen. Ten indiánský kmen žije v prostoru, kde je otvor do země. A ten otvor je žhavý. Je ohromně žhavý. Jo. To žhaví z něj prostě jako sála. A ti indiáni to berou. Takže oni jsou strážci této cesty, která vede ke středu matky země. Takhle oni to mají. Teď přijde jako parta bílejch lidí. A začnou jako v smyslu zbavení kácet všechny stromy, které tam jsou, a házet je do té díry. Teď oni indiáni jsou v tomhle tom jako velmi zajímaví, že jako mají tak, že by rovnou začali si jako bojovat s těma bílejma. Ne, ne, ne. Oni takhle na ně koukají, říkají si, co to dělají, jako. Co to napadlo? Proti čemu to bojujou? S čím to jako měří tu sílu? No a se zdálo, že skutečně nám postupně tak jako ty bílí tak jako uvadají, jako omdlívají. Ty indiáni tam, oni jo, něco dělali, jak tančili, jaký ty tance, jo, prostě. Uá, uá, uá. A když viděli, že ty bílí takhle jako omdleli a takhle jako ležejí a ty stromy už takhle ani nedotáhli do té díry, tak jenom takhle jako vzali ty bílí a ty naházeli do té díry. Zatančili ten tanec, hua hua, a šli si po svých. No svým způsobem možná to může být tak, jak říká Jung, jo, že jediný, co to ego dělá, je, že zapaluje požár, ve kterém samo schoří. Je to klidně možný. Když kladete si otázky, jako proč, jo, ono, říkám, je to velmi jako komplikovaný dneska se ptát, že už dneska jako víme jenom to, že se to nějak změnilo. Víme, že jsme v situaci, která je opravdu velmi napováženou a přesto se nám nedaří změnit ty příběhy. Přesto se nám nedaří začít se vracet k příběhům, které by byly harmoničtější. Pořád vlastně je tu někdo, kdo dobývá, někdo, kdo podmaňuje a já nevím co, dominuje a pořád prostě jako chceme tomu vnucovat tu svoji vůli. Nevím, jak říkám, jako vysvětlení je mnoho a mně se hodně líbí jedno z vysvětlení, které nabízí Stanislav Grof, který říká, celá ta jeho větev, ty jeho psychologie vlastně ukazuje na to, a to bychom asi měli připustit, když zkoumáme ten vztah mezi člověkem a přírodou. A já si skoro myslím mezi duší a tělem, jo. Jestli tomu trochu rozumíme, jo. Že ta duše není vázaná prostě na ten fyzický svět. Ona tady není jako domovem. No to tělo asi víc je tady doma, než ta duše. V tom je to samozřejmě složitý a komplikovaný. Ale ten Grof například skrze ty svoje transpersonální experimenty, dlouholetý, mnoholetý, dochází k tomu, že právě ten vstup duše do toho těla je vlastně hodně traumatický.
Možná, že ne ještě ten vstup do toho těla jako takovýho. Ten možná není tak složitý, ale je to tady zařízený tak, a to teda nevím, kdo se o to postaral. Že ten porod je problém. No, my už to taky dneska máme vyřešený, jo. Rozřízem to břicho, vytáhnem to dítě, jako zašijem a máme to, jo. Prostě jako těch císařských řezů prostě přibývá, jak zrovna vyprávěla nějaká paní, že to dítě už tam bylo v těch porodních cestách prostě a z nějakých důvodů ty doktoři řekli, ne, cítíme ohrožení, pojďte, půjdeme na to ještě jinak, takže už bylo složitý, za to dítě vyšroubovali zpátky ven, jako prostě, jako jo, to se v pohodě děje, jo. Vám amputujou nohu, kterou vám měli amputovat, jo. Ale o tom teď nemluvíme, jo. Já mluvím spíš znovu o tom traumatu, ve kterém je ta duše, která vstoupila do toho těla, protože to je velmi nesamozřejmý. Ono to je vlastně naprosto nesamozřejmý, jo? To, že udržujete nějakou jako rovnováhu, horizontálu, že nějak jako se pohybujete. Jako, jakmile zaujmete, znám lidi, kteří mi o tom vyprávějí, říkali mi, hele, můžete mi vysvětlit, nejsem blázen? Já vlastně jsem v autobuse. Chci si sednout. A teď já sedím. Najednou zjistím, že to moje tělo to udělá o 3 vteřiny později. Je to schizofrenie. Říkám, ne, všimla jste si určitýho vztahu mezi duší a tělem. Prostě. To takhle opravdu je. To jako není nic jako komplikovanýho. Komplikovanější je to sjednotit, jo, než aby to šlo jako pospolu. To, že jste si toho všimla, je vlastně velmi dobrá známka. Jo, to, že už jste jako pokročilejší. Většina lidí to ani neví. Jak říká tole, že jo. Ráno vstanete, kouknete se, chcete dostanout závisy, vy už jste ty závisy dostali, že jo. Problém je, že se přizabijete cestou k těm závisům, že jo, protože už to musíte pak jenom udělat. Jinak už je to hotový, jako jo. Ta mysl už to dávno má. Takže když se vrátím k tomu Grofovi, tak on vlastně upozorňuje na to, že odtud by zřejmě mohl pramenit určitý existenciální odpor, který ta duše má v té přírodě jako takový. Dokonce mluví o tom, že to je určitý odpor jako mužství vůči ženství, protože to je taky podobný. Jo? Tam by to mužství reprezentovalo víc toho ducha a tu duši a to ženství by zase víc bylo hmotný. Jo? Ale tak jako tak, když tohle vezmeme vlastně velmi, velmi do důsledku, tak duše, která vstupuje, protože ona je nehmotná a je, není vázaná na časoprostor a má do něj vstoupit a má se jim nechat spoutat, tak ačkoliv je to její volba, ono je to totiž podobný, zkuste si to představit. Jo. Některý ty indiáni říkají, když pozorujete lov, tak to je dohoda. Lov je dohoda. Ten lev přichází, to stádo telepaticky určí toho jedince, který jako má. Obětovaný, třeba slabý, nebo já nevím jaký. A ten lev ho uloví. Pro ně je to akt lásky. Když to pozorujete, tak to jak musí jako nevypadá. Jo? Člověk by čekal, že ta laň se tak jako lehne nějak. Počká, se nastaví nějak tomu lvovi. Jak jako apartně zakousne? Vůbec ne, ta docela utíká slušně, jako vydatně, jo, prchá jako vehementně. Ten lev musí ještě prokázat nějakou jako kompetentnost, jo, že jí fakt teda jako dožene a skolí. Zřejmě velmi podobným způsobem probíhá toto propojení. Jo. Není jako daný, je to nějaký druh dialogu, jo, je to nějaký druh prostě určitý, nevím jestli přímo konfrontace, ale nějakého jako nabuzení té síly. A to jak na straně hmoty, tak na straně duše nebo ducha, pokud to takhle chceme chápat. A asi si dovedeme představit, že z toho můžou být určitý traumata, o kterých právě mluví ten Grof. Jo? Že to vlastně může být trochu složitější. A že potom si člověk přináší už do toho života tuto zátěž, tuto nesamozřejmost, a jistý druh odporu vůči tomu hmotnému životu, jo? Vůči té existenci vlastně v té hmotě. Takže bychom mohli aspoň trochu připustit,
že tady fakt jako problém být může, pokud už nejsme tak jednoduchý jako ty indiáni. No, pokud najednou dokonce si troufáme mít na věci i třeba názor. Takže a líbilo se mi velmi, tím bych jako uzavřel tady tu část té úvahy, líbilo se mi velmi, že nějaký jako pozorný posluchač jako poslouchal toho Grofa a pak mu řekl, takže chcete říct, že tady z toho zvláštního svazku mezi duší a tělem vlastně vzniká nějaký napětí a to napětí vyvolává určitý emoce a ty emoce jsou vlastně destruktivní ve svým výsledku, jo? v té sumě, kterou dosahují, který docházejí. A on říká ano a dokonce si troufám říct, které emoce to jsou. Je to agresivita a je to nenasytnost. Dvě emoce, které v současné době, ať už pramení odkudkoliv, pravděpodobně z toho zvláštního napětí mezi těmi dvěma entitami, skutečně můžou v pohodě zlikvidovat lidstvo. A čím jdeme dál, tím jako jsme, řekl bych, u představitelnější formy té likvidace. Nenasytnost a agresivita. A tak tam byl ještě jiný člověk. Ten položil ještě mnohem zajímavější otázku. I když vypadala tak jako banálně. On se zeptal, myslíte si, že se s tím dá něco dělat? Mně se zdá, že tato otázka, že by člověk na ní nikdy neměl zapomínat, jo, je hodně dobrá. V podstatě v jakýkoliv situaci. Myslíte si, že se s tím dá něco dělat? A Grof řekl, no, po těch zkušenostech, které máme, a není jich až tak málo, docházíme k jednomu závěru. A myslím si, že za to by měl dostat Nobelovu cenu. Když naplno prožijeme jakoukoliv emoci, naplno jakoukoliv, zároveň stavíme její pohřební hranici. Ona už nás netrápí. A to je totiž ten důvod, proč ty přírodní národy stavěly pohřební hranice těmto emocem v podobě rituálů, zasvěcení, iniciací, kterými ti lidé procházeli. A proto věděli, oni to věděli sice nevědomě, ale věděli to poměrně dost dobře, jo, než jsme tam přišli my se svým experimentem. Oni věděli, o co jde. Oni věděli, jak to vlastně funguje. Oni s tím uměli pracovat a uměli s tím pracovat velmi dobře. Akorát, že pak přijdeme my a řekneme, jak může matka zasypat svoje dítě v díře jenom proto, že duchové ho nepřijali. A jak to ta matka ví, že nepřijali duchové to dítě. A matka řekne, no, když duchové přijmou dítě, tak mu začnou zpívat píseň. Když nezačnou zpívat tu píseň, tak ho nepřijali, tak ho musím zasypat. A my řekneme, ne, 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 to určitě ne. Jo? Neboť jsme si zvykli na tu lež, zvykli jsme si na tu licoměrnost, zvykli jsme si na to, že se přece musí zachránit každý. Dneska už vyrůstají lidi, kteří jsou z těch zkumavek a najednou se řeší problém, jak předejít incestu. Hopla. Jak to chcete udělat, když je dárce spermatu anonymní? Jak chcete předejít incestu? To jsou otázky, které řeší dnešní člověk. Jo? Jak daleko je tento člověk v kontaktu s přírodou, jak dalece stojí proti přírodě, jestli je schopný ještě vůbec přírodě naslouchat a jestli si může uvědomit to poslední, co bych k tomu ještě chtěl dodat, protože to mě fascinuje na druhé straně. Když jsem se tady zmínil o těch alchymistech, jo? Protože samozřejmě tím, jak jsme si začali vyprávět ty příběhy o tom, že musíme si podmanit ten svět, nemyslete si, že někdo rovnou přijde a bude vám jako kázat od oltáře, že jde o to si podmanit svět. Ne, ne, ne. Jde o to jako poslouchat Boha. A on ale ví, co jako Bůh chce. Ví to poměrně dobře. Jo. Nevím teda jak, ale má na to knihy a z těch vám to jako bude číst. A když se ptáte, kdo napsal ty knihy, tak vám řekne, že napsal Bůh. Si říkám, ty vole. To je dobrý, jako. Jak to ten Bůh asi udělal? No, tak jako, když Bůh chce, tak napíše i knihu, jo? Určitě, to přece.
je velice snadno si představitelný. Takže vlastně v momentě, kdy si začneme vyprávět příběhy o tom, že my dobudeme tento svět, že si podmaníme tento svět, že svět vlastně tak trochu ještě nepochopil, že Bůh si vyvolil zrovna nás, aby jsme tomu tady vládli. Jo? Vůbec nejde o to, že bychom s tím byli nějaký bratři nebo přátelé, že bychom nějak se s tím zpřátelili, dokonce to nějak třeba poznávali a tak dále. Tak Jung potom mluví o podobné situaci, ne jako ten Grof, má proto takovou lapidárnější větu a říká, když pozorujete přírodu, tak zjistíte, že to, co je na ní pro člověka děsivé, a možná nejděsivější, je to, že příroda nemusí vůbec nic skrývat. Vůbec nic. Ve své pravdivosti je totiž děsivá dostatečně. Proto je respektábel. Proto bude vždy respektována příroda. Neboť ve své pravdivosti je děsivá dostatečně. Jo? A když mi říkal jeden chlapík, který komunikuje, nevím s čím komunikuje, on tomu říká stvořitel, proč ne? Protože spíš jsou zajímavé ty věci, které se s tím stvořitelem říká, samozřejmě, aspoň pro mě. Tak mu říkal otázku, jak je to vlastně, když člověk podléhá nějakému démonovi. A Bůh měl velmi zajímavou odpověď. Říkal, démon? Nejhorší démon na tomhle světě je člověk. Horšího jsem ještě neviděl. Jo, to je ta druhá stránka té věci. Příroda nemusí skrývat nic, démon musí ukrývat vše. Hlavně sám před sebou. Jo? Je to otázka, jako jestli se fakt styděl, nebo jestli... Ano. To je jako kdybyste... Mně se líbí to, co říká, že jo, Miguel Ruiz říká, zkuste říct svýmu psovi, ty kočko jedna, ty to má. V tomhle je fakt nevinej. Asi tohle máme na mysli, že jo. Když najednou tam přichází to, jakási zvláštní reflexe. Jakási zvláštní reflexe. Tak je k tomu ještě něco, děkuju, to je skvělá poznámka. Pojďme teda raději diskutovat. I když teda ty dnešní děti, jak se jim se říká ty různý dis a co všechno, tak ty prý říkají, že už nepřišli diskutovat. Co se s tím jako počít? Co s tím? To je ta otázka. Já jsem nevěděl, jaký bude dneska téma, je to přesně to, na který už další dobu teda vysí a já vůbec nevím, kam se mám vrtnout, kde je to ticho, kde nejsou ty lidi, kteří přetvářejí všechno v něco jiného, která toho ubejvá. Jako bohužel teda vidím, že ta mladá generace je proto strašně nadšená. Prostě s větší vervou. No, jedna část asi jo, a druhá část už stojí v přímý, nevím, jestli přímo je to opozice, aby řekl, že ten směr už jde úplně mimo. To jsou ti, co právě nepřišli diskutovat. Teďka jsem slyšel příběh, který... Jsou tady všude, jenom netvoří mainstream. Zatím, jo, a doufejme, že se to ani nikdy nestane. Jo. Ale slyšel jsem velmi zajímavý případ, kdy holčička upadla do komatu, několik dní byla v komatu. Doktoři řekli, že vůbec nevědí, jako co se děje. Rodiče už se pomalu loučili. Holčička po několika dnech se znovu v pohodě vrátila jako zpátky. O dva dny později už se tam hrála v bytě. Jako by předtím nebylo žádný koma. A pak říkala mamince, mami, víš, proč já jsem se vrátil? Ne. No, protože já jsem to sem přišla změnit.
A to bych nemohla, kdybych nebyla v tom těle. Maminka tak na ní kouká trochu jako... Ta zníka má v hlavě. A ta holčička říká, počkej, snad jsi si nemyslela, že s člověkem tak jako se narodí, pak umře a jinak a nic jako. A ta maminka říká, no to jsem si právě myslela. A holčička říká, no snad nemám takhle hloupou maminku. Jo, já vím, že tohle ještě není v telenovelách. Že tyhle dialogy tam ještě nejsou. A věřte tomu, že až tyhle dialogy budou v telenovelách, tak už lidstvo bude výrazně dál. Jako až tohle bude tvořit páteř telenovel, tak už budeme hodně jinde. Jo. Až tohle bude ten mainstream. Ale v zásadě, když se ptáme, co s tím, tak mě furt napadá k tomu, že je nutný ještě nějak líp nebo jednodušeji si odpovědět na otázku, co je, proč tady teda vlastně jako jsme. Jo? Inelia Benz ve své knize Rozhovor s anděli dává tak překvapivou odpověď, že mě to až ohromilo a byla to jedna z mála, která se mi hodně líbí. Po velmi dlouhém rozhovoru s tím andělem, kdy on pořád zdůrazňuje, všiml jsi si, jak lidi jsou posedlí vývojem a tím završováním a od někud někam a jako jít a zrát a tohleto. Jako jo. Ale on pak říká, co když jako je tohleto jenom způsob, kterým je lidská pozornost, jako, že je to podobný, jako když ta veverka točí tím bubnem. Jo, že vlastně jako tady jsme zaměstnaný tím vývojem, tady to, víš, hele, rád bych, mám něco na 350, ale jako 400 by se mi určitě líbilo víc, jako jo. Můžeme tím být velmi zaměstnaný, jsi už Buddha, už jako jo, jako, člověče, nevím, Buddha, no. Počkej, ale Kristus je víc než Buddha, víš to, jako jo. No, tak Buddha už možná jsem, Kristus ještě ne, jo. A ona tam vlastně dochází k tomu, což je teda paradoxní. Já si myslím, já mám radši ty technické odpovědi na tyto otázky, než ty jako ideový nebo morální. Tak ona tam říká, co když vlastně jsme tu proto, aby skrze čas a prostor bylo něco doručeno někam. Ale když nebudeme jako ta veverka v tom bubnu, jako točit tím bubnem, tak se to nedoručí. Nápadně to připomíná toho stopařova průvodce, že jo, jestli to znáte. Tam taky se těžko vlastně dobírají toho smyslu jako takovýho. Ale mně se zdá, že tohle je odpověď, kterou můžeme brát jako hypotetickou. Nevíme o ní vůbec nic. Ale v určitém smyslu by mohla člověka aspoň osvobodit od jeho pocitu, že něco jako musí, nebo by měl, nebo jako a tak dále. Ale mně se vlastně líbí, pořád se vracím k tomu úvodnímu spojení těla a duše. Protože jsme schopni si jistě představit, že tělo může v pohodě fungovat tak, jak funguje na té planetě. Tak, jak jistě fungovalo miliony a 100 miliony let. Nějaký růst, nějaký kořeny, nějaká voda, nějaká příroda, nějaký elementály, nějaký bytosti tady jako chodějí, něco tady dělají. Jo, jako. A je to všechno, to má svůj řád, dopředu dají svým způsobem, ze kterého nic žádným způsobem nevybočí, až když teda přijde tenhle ten divnej s tím svým jako smíchem, nebo čím, údivem, neboť do těla vstoupila duše. Jo? Já vím, že to pro někoho možná může znít, jako kdybych říkal, že zvířata nemají duši. Já tím chci říct, že zvířata jistě mají duši, akorát jediný, co o tom vím já, že duše těch zvířat je pořád velmi silně propojená, že kočka je prostě kočka. Jo? A ona je napojená na jakousi duši jako kočky. Já bych tomu řekl pro sebe velká kočka, jo? Ze který pochází všechny kočky a ty se nikdy od ní jako nevzdálí, protože jsou pořád s ní v hlubokém kontaktu. U člověka je to právě toto je jiný. Jakoby skutečně ta jiskra, tý individuální a svobodný v uvozovkách, můžeme to brát akcent, vůle, jo, která jako vyžaduje i od toho ďábla, že vy musíte souhlasit s tou dohodou, ta jasně
posouvá vaši svobodnou vůli na úroveň, na kterou, jako, kterou si asi dovedeme představit. Možná, nevím, jestli pro někoho je něco ještě dál, ale prostě moje, já totiž můžu říct tomu ďáblovi taky, že s ním neuzavřu tu smlouvu. To taky přece můžu udělat. Moje vůle je jakoby v uvozovkách svobodná. Takže tím se to mění. A proto se já domnívám, takhle to vidím já, že ta božská síla vlastně stvoří celý ten svět jako takový hřiště. Jsme si, když si doma udělám hřiště, třeba tenisový kurt, nebo někdo udělá to fotbalový, jo, potřebuju ten prostor, ve kterém si můžu zahrát tu hru, o který sním a která mě velmi zajímá v podobě toho božství. A potom do toho vstoupím. A už vím, že dokud jsem divák té hry, je o tom nádherný film Nebe nad Berlínem, jestli to někdo fantastický. Dokud se jenom dívám a jsem nezúčastněný, vidím věci, které jsem potom už je nikdy neuvidím. Že pak tam vlezu. A to není jako, že se na bouři koukám jako na estetický krásný úkaz z pěknýho nadhledu. Teď už najednou v té bouři sakra jsem. Teď bych možná se rád vrátil zpátky. Jako zase se tam koukat jako z toho nadhledu. Ale teďka jsem tady. Teď to bouří, tohleto. A v tom já vidím ten smysl. Jo, v tom si to jakoby vyzkoušet, dokonce vlastně v tom okusit a zakusit tu existenci, vlastně by skutečně mohl být ten smysl, protože to, co jiného může posunout moji zkušenost. Protože zkušenost je přece od slova zakusit, okusit, vyzkoušet. Jo, když si to vyzkouším, tak už to vím, já můžu někomu vykládat x svých vhledů a je mu to úplně jedno. A pak má jeden sen, ve kterém to zakusí, a řekne, už to vím. Nebo mu to řekne jeho manželka při rozvodu, nebo co já vím. Ne? Zakusí to. Zakousne se to do něj. Jo? Už to ví, už to má vyzkoušený. A v tom já vidím ten smysl. Jo? Nemám ho jako ani morální, ani žádný jediný. V tomhle ho vidím. A proto se mi zdá, že pokud se s tím dá vůbec něco dělat, takže bychom měli znovu hledat tu cestu k tomu, jak zakusit ten život. A mám podezření, když to řeknu hodně tvrdě, že my jsme tak vytěsnili smrt, že vlastně jsme se sami se stáváme smrtí. Jo, že když mi někdo říká, můj život nemá žádný smysl, tak mu říkám, to je skvělé. Já mluvám, že už je mladý, někdo prosím, jdi dole. To je jak v Buñuelově filmu. Prostě nádherný. Zkusím se k tomu vrátit. Jo? Tady evidentně už jako bylo pomoc. Ale právě o tom to vlastně je. Jo? Když se znovu vrátím po těch jednotlivých krocích, božství jako takový existuje, aniž by se samo na sebe mohlo podívat. Potom vlastně emanuje sebe samo v podobě hmoty a přírody. A vidí, jak je to skvělý prostě, jo? Ale chce si to vyzkoušet. A já si myslím, že proto se tělo a duše spojují. Že to je ten důvod. A pokud v tomhletom bychom fakt nalézali ten smysl a nehledali bychom ho v dalších jako sekundárních, nesmyslných, jako přidaných nebo jinak deformovaných rovinách, tak bychom mohli úplně v pohodě znovu existovat jako ty indiáni. Akorát bychom asi věděli, co děláme. Jako, a kdyby přiletěli ze smíru nějaký chytráci, tak jsme možná už věděli, jak se s nimi jako promluvit. Řekli bychom jim, vy fakt netančíte nahý v pešti. Jaká škoda, Petr, že tam se je. Jo, je to trochu srozumitelnější. Mně je to jasný tohleto, ale jak to mám v tom, v čem žiju, jak to mám praktikovat, když už ten prostor není nikde. Já myslím, že to
Nevím, nechci vám brát váš názor, jo, ale ten prostor je úplně všude. Je 24 hodin denně. Je, pořád tady chodí slunce, ráno, odpoledne, večer. Já nevidím, já vím, ale pořád tady je. Jo? My rozumím vám v tom, že děláme všechno pro to, aby jsme vygumovali vlastně to jediné, co je skutečné, a nahradili to billboardem, velkým billboardem. Ale ono to, jak říká někde ten Grof, jak jsem tady říkal, ono to připomíná touhu naplno prožít tu emoci. Teď mi dneska mi vyprávěl výborně nějaký klient, říkal, že měl nějaký sen o postapokalyptické společnosti. Protože my už vlastně jakoby v jistém smyslu připomínáme postapokalyptickou. Jo? Jako furt se tady mluví o apokalypse, jo? Já bych řekl, že už dávno proběhla. Proběhla tak jemně a nenápadně, že jsme si ji vůbec ani nevšimli. Jo? A my už jsme ta postapokalyptická společnost. Ale pro tyhle společnosti je charakteristický dost velký uvolnění a uklidnění. Jo? Protože zjistili, jak to říkal ten Zimmermann, že ani touto cestou zlato nevzniklo. On říkal, že přistihl svého přítele, jak vyfukuje tabákový dým do umyvadla naplněného vodou. Když se ho zeptal po smyslu této činnosti, řekl, že zkoumá, zda by touto cestou snad nevzniklo zlato. A tak se dá říct, že Zimmermann objevil další ze způsobů, kterým nevzniká zlato. A to my jsme už taky vlastně jako poměrně blízko tomu objevu. A možná, že by nás to mohlo uklidnit. Jsme se vrátili zpátky k tomu smyslu právě. Ano. A uměl by se někdo zastavit? Paní odešla, no. Jako. To už to neřeší. Sice potřebovala otevřít dveře, ale prostě jinak bych řekl, že už jako se tím zabývat nemusí. Měl by to někdo zastavit. Já myslím, že stačí to mít stále na dřevě. Mě by zajímalo, do jaké míry je věda a výzkum slučitelná s tím viděním světa tak, jak o něm právě teď diskutujeme. Protože zejména s ohledem teda na okolnosti, že praktikování v dnešní době často asi naráží na určité etické otázky. Znamená asi jednak tady tohle, jestli vás mohu poprosit, jestli by vlastně člověk vůbec měl se snažit třeba o další prohlubování. No, ono je právě zajímavé, že jako k tomu, co říkáte, bych znovu se vrátil k tomu, co tady už bylo řečeno. U vědy, věda jako taková je samozřejmě něco velmi zajímavého, ale mainstream, který slouží spíše k vytvoření určitého obrazu, a ten obraz s vědou nemá mnoho společného, neboť ten mainstream živí vše průměrné. Já jsem nedávno domlouval přednášku někde na západě, dokonce jsem se narodil v tom městě, Plana, někde u Mariánské Lázní. Nepřijel byste udělat přednášku, to víte, že jo, samozřejmě, ještě jsem si pro ně udělal speciálně. A teď mi napište, prej, říká paní, byla to, starala se tam o kulturu, jo, nějaká tajemnice, nevím co, tajemnice, prostě o kulturu. Jaký jsou vaše finanční požadavky? Já říkám, to je jednoduchý, dělám to všude stejně. Prostě odečtu náklady na vaši propagaci, na pronájem toho sálu, pak ještě na tu naftu, kterou já projedu tam a zpátky. A zbytek si prostě rozdělíme, já si vezmu 2/3 a vy si vezmete 1/3. Takhle to dělám vlastně pořád. Ona, to jste mi nenapsal, ale vaše finanční požadavky. Já jsem si myslel, že jsem je definoval celkem jasně. No ne, jako, co když jako přijde těch lidí míň, říkám, no tak když přijde těch lidí míň, tak těch peněz bude míň, prostě se toho rozdělí celkově míň, jako. Načež, to byl zajímavý skok v té komunikaci, napsala, ale kultura potřebuje dotace.
tak si dejte svůj finanční požadavek. Říká, aha, takže já vám dám finanční požadavek. Evropská unie pošle prachy prostě, vy nemusíte dávat ani vstupný, takže tam přijdou prostě nějaký lidi, jen tak jako, ještě byste jim mohli tam dát třeba víno nebo zákusky. Udělali bychom to jako recepci nějakou, nebo třeba něco takového. A tohle máte jako na mysli, jo. A ona vlastně nakonec si řekla, že teda asi v podstatě něco takového fakt má na mysli a prostě jsme se nedomluvili, jo. A já jenom mluvím o mainstreamu jako takovým a chci říct, že i vědec, který je svojí živností, respektive svojí existencí závislý na grantech a na dotacích, které mu přicházejí, tak samozřejmě, když udělá ten projekt, tak on ho musí udělat tak, aby teda ten úředník tamhle někde řekl, ano, pošlete jim tam peníze, oni budou zkoumat, jestli cvrčkové, co já vím, jak to mají cvrčkové. Ale vlastně jako věda jako taková, myslím tím jako vědu, a možná, že jeden z jejich zajímavých reprezentantů by mohl být třeba ten Einstein, tak když se ho ptali, zapisujete si myšlenky, proč bych si je zapisoval? No, jako abyste jako nezapomněli. Říkal, ty dvě nebo tři myšlenky, které jsem v životě měl, skutečně zapomínat asi nebudu. Si pamatuju sakra dobře. Jako. To je jako ta věda, jo? To je vlastně něco, co nás skutečně někam posouvá. Ale já bych řekl, že ta otázka, kterou jste položil, ona směřuje vlastně opravdu do dvou určitých úrovní. Já to vnímám tak, že jako jiná věda, tak jak se teď bavíme, slučitelná jako a s tou přírodou je třeba to, kterou praktikoval Koperník nebo Galileo. Ale dneska jsme se dostali vlastně do fáze, kdy už i ta věda jde kontra té přírody třeba tím, že se pokoušíme modifikovat vlastně tu přírodu samotnou, třeba genetickou modifikací lidského chodu. No, jo? To je z toho bláta, takhle uplácáváme jako... De facto tu procesu toho poznání, který do jisté míry je samozřejmě pro člověka obohacující a měl by se o něj snažit, že už tady jako překročujeme tu hranici, tak jestli už tohle není jakoby přečeno, samozřejmě já si odpovídám sám, že je, ale zajímá mě váš názor. Já to mám trochu jinak, protože pro mě primární, a v tomhle já budu asi bohužel zaujatej, je ta duše. A já v podstatě skutečně, a tím se vůbec jako nepřikláním k lidstvu, který potlačuje a ničí přírodu. Ale byl bych jako ten alchymista, že s tou přírodou proti té přírodě. S ní proti ní. Jo? Ale to už je paradox. A paradox už jako je schopný chápat jako poměrně menší počet lidí. Protože lidi to mají. Tak počkejte, budeme s přírodou, nebudeme proti ní. Jo? Já říkám, pojďme s ní proti ní. V jistém smyslu s ní v plném smyslu, ale ne jen s ní, ale i jako kus krok jako za ní ještě. A to je pro mě věda. Tam já vidím vědu. Jo. Proto mám rád Maxe Plancka, který řekne po celoživotním úsilí, hmota je tančící energie. To je vlastně, on už se dostává do úrovně mystika. A mě velmi zajímají příběhy vědců, kteří začali jako normální mainstreamoví vědci, ale končí v podstatě jako prorokové nebo mystikové, kteří už se vyjadřují k té podstatě té existence. Jo? A třeba ty subatomární fyzikové k tomu mají velmi, velmi blízko a nechápu, jak na to došli, ale říkají, že objektivní realita vůbec neexistuje. Prý už to mají změřený. Jo? Prostě objektivní realitu nehledejte. Jo, ani tady, kdybychom skutečně se jako bavili o tom, co si kdo jako odnáší a co tady kdo jako prožil, tak je tady desítky příběhů naprosto jedinečných. Jo. A rozhodně nebudou ani společní, ani nebudou nějak objektivní. Jo. Budou velmi, velmi, velmi osobní a velmi jedineční. Takže v tom, já si spíš myslím, že věda může být určitý způsob v tom nejlepším slova smyslu, ten určitý způsob jakýsi smysluplný emancipace té bytosti vůči teda tomu, do čeho se vnořila. Té přírodě. Ale nemyslím tím vůbec, že jak říkám, že by jako pokořila nebo potlačila nebo se jí pokoušela ničit. Tady to spíš, to všechno, co popisujete, vnímám jako symptomy. Kterým kdybychom naslouchali,
tak za nima ucítíme právě tu agresivitu a tu nenasytnost. Jo, jsou to symptomy tady toho. Jo, a proto to podporuje ten střední proud, protože ten ve skutečnosti je to, co likviduje samo sebe. Ale to, co je trochu vědomější, to, co je trochu víc jako reflektivní, tak to samozřejmě půjde mimo tenhle ten střední proud, protože tam tudy teče ten život jako takový. A v tom já teda spatřuju to nejlepší, co ta věda umí, ale doporučuju vám fantastický film Aluna o těch šamanech. Někde jsme Kogi, že jo, který přijedou tadyhle, prostě jsou konfrontovaný se současnou vědou, ale tam to taky vidíte. Jo. Vidíte, že kmen Kogi řekne, vy tady u toho ústí řeky do moře se chováte tak a tak, postavili jste tady tu a tu prostě stavbu, ale nám nahoře vysychají kvůli tomu řeky. A 9 lidí z 10 řekne, co to mělo ze krávy. Jak může něco, co já udělám tady u ústí řeky, vysušovat prameny tam nahoře v těch horách. Ale jediný nebo možná dva z těch lidí řeknou, už na to taky přicházíme. Už na to taky přicházíme. A najednou někdo řekne takovou jednoduchou věc, no i ta voda se vypaře, stoupá, v těch horách přece musí pršet, ne? Proto tam ty řeky pramení. A my jsme narušili tady ten koloběh a oni to vlastně odchází někam jinam. A proto ty řeky tam vysychají. Takže ty Kogiové mají pravdu, že protože jsme narušili ústí řeky, tak proto vlastně ty řeky vysychají. Jo. Ale to vám neřekne ten otrocký rozum, ale musíte do toho zapojit trochu srdce. A dokonce vám musím říct, že mě z těch vědeckých poznatků, když se o tom bavíme, jo, skoro nejvíc zaujal ten, a fakt se mi to líbilo, jsme o tom teďka mluvili vlastně, než jsme sem šli, že původně ten život vzniknul na bázi dusíku tady na té planetě. Tady prostě se nedechal kyslík, tady ani nebyl žádný. Tady vznikal život na bázi dusíku. A četl jsem o tom nějaký, jediný, kdo se k tomu metafyzicky vyjadřuje, ani už si nepamatuju, kdo byl ten autor, ale nějak se k tomu vyjadřoval a říkal, no jo, ono by to bylo zajímavé a svým způsobem bychom dosáhli fyzické nesmrtelnosti. Jo, ty těla mohly být jako nesmrtelný, zejména v porovnání s našima, jo, který jsou jako zoufalí vlastně úplně. Jo. Když se narodíte, naučíte se číst a psát a už odcházíte pryč. Jo. Jako rychlík, velký rychlík, ale pokud se teda nějak nepobudíte, jo, pak to je trochu jiný, ale jinak je to takhle. Zatímco ty těla v tom dusíku by bývaly, mohly být jako oproti tomuhle skutečně jako nesmrtelný, ale ten metafyzický chlapík tam psal, tam by chybělo to srdce. Ono by tam nebylo to srdce, nebylo by tam ten cit vlastně, ono by tam nebyla ta láska vlastně, jo? Bylo by to na bázi prostě dusíku. Dusík s láskou je těžko jako slučitelný, jo? Nebo je to jistě taky nějaká jeho forma, ale hodně, hodně vzdálená. Jo? A proto muselo dojít k té transformaci, která vlastně v určitý moment v podstatě skoro zabila veškerý život, který tady byl. A co jsem čet, že nějaký buňky to přežili jenom protože zalezli někam hluboko do bláta, počkali nevím jak dlouho, než se naučili metabolizovat kyslík a když potom zase se vynořili zpátky nahoru, tak už jako zakládali ty naše, ten náš způsob života, jo? Který je sice velmi krátký, ale prostě může v něm být ta láska. No? To je asi takový jako nepatrný bonus, ale evidentně to stálo za to. Jako, takže to je třeba pro mě, jako, víte, tam já to někde jako vidím, jenom samozřejmě, jako, berte si na to grant, že jo, od Evropské unie, prostě. Jo, jako, že současná věda je spíš bych řekl způsob, jak jako něco biznisově využít a ty lepší ledničky a lepší přehrávací přístroje se prostě jako se tím zahltit. No. Tak to jsem k tomu chtěl jenom říct, já bych to rozlišoval. Jo. Je věda jakožto politika a ta bude stát vždycky proti životu a bude tvořit vlastně ty, budou vám dávat ty kameny různý a balvany vám věšet na hlavu a budou se tvářit jako establishment, jako ta pravda, která jediná existuje, ale oni v podstatě tím říkají pozor, tomuhle nevěnujte pozornost.
Jo, to je úplná blbost, už jenom proto, že to zahlcuje 95% veškerýho tady, jako kdyby reálného světa. A pokud byste se náhodou na chvíli zamysleli, tak zjistíte, že to opravdu živý proudí po těch krajích toho mainstreamu. A je jedno, jestli je to v kultuře, nebo v politice, nebo ve vědě. Jo, to je vlastně jedno. Člověčí poznávací funkce, nebo to je na přírodě, nebo je to duše? Bude asi všecko takhle nějak. Ale spíš bych tam viděl toho ducha, v té intuici, jo? Protože jako intuice je zvláštní druh funkce, která není jako kdyby vztažená k přítomnosti, ukazuje někam, co by to jako mohlo být, kdyby něco, že jo. Nějaký indián řekl, že měl babičku třeba, která tohle jako uměla, a ta prý řekla, že někde měli rozbít tábor, a ona řekla, ne, já tady spát nebudu. Zbouřila celý ten tábor, takže se ještě přesunuli o pár kilometrů jinam a tam teda ten tábor postavili. A na tomhleto místě postavili tábor jiní indiáni, kam v noci přišli jako nepřátelé a všechny pobyli. Možná by člověk mohl říct, že to je asi intuice, ne? Asi. A teď se ptáme, jak to ta babička mohla vědět. Já tam vnímám toho ducha. Jako kdyby ten duch skrze tu intuici vlastně jako poskytoval určitý obraz toho, kam ty události můžou směřovat. A takže z mýho pohledu intuice je projev ducha v tom našem světě. Jo? Toho, který jako vám někdo může říct, tehdy a tehdy bude to a to. A přitom pak zjistíte, že tehdy a tehdy bylo to a to. Ten člověk to věděl. Proč to věděl? To je jako ne, on sám, co na to zeptejte, že jo? Jsi to věděl. On většinou už ani neví, že to řekl. Jung proto měl krásnou takovou představu. On říkal, všimněte si, že někdy lidi, když vám říkají takový ty jako proroctví, tak jako kdyby z nich fakt mluvil někdo jiný. No, oni to jako kdyby ani nevědí. On tomu říká, jako ten jiný hlas, jo, třeba, jo, se jako změní něco, ten tón, něco se jako promění a najednou tam jde jakoby jiná informace, jiný druh energie. Jo, skutečně jako kdyby odinut. Jako kdyby úplně odinut. Takže já to vnímám takhle. Pro mě intuice je projev ducha v tomhle světě. Teda bych to měl říct hodně jako lapidárně. Já možná odpovím, myslím, že jsem naštěval hodiny profesora Damovorského, uznávaného odborníka na životní prostředí, tak říkal, že změnu životního prostředí a klimatu nejlépe poznáme pomocí vlastní intuice, zejména vlastní smysly, tak jak to praktikují zvířata, které ucítí jakýkoliv záchvěv půdy, jakýkoliv změnu, vánku větru, příchod počasí, asi toho. Jo, já mám kamaráda, který byl, kde to byla ta tsunami příšerná, někde v Thajsku, že jo, v Thajsku. On přijel z toho Thajska, byl někde tam, prostě zažíval tam nějaký šílený věci a přežil to teda, jo, přežil to. A teď nám ukazoval takový fotky, na těch fotkách, jo, byly sloni, ale desítky slonů a ty sloni. Velmi vehementně prostě jako pochodovali někam do vnitrozemí, ale vehementně. On říkal, jako já jsem koukal na ty slony a říkal si, kam jdou fotím si ty slony. A to je ale ono, to je přesně, jako koukáte na slony. Mimo jiné slon, ten vůbec do kopce slon. Jo. Já jsem slyšel příběh chlapa, který málem umřel, protože našel někde, se ztratil v džungli, ale našel sloní stezku. Takže si řekl, poslední jste se určitě dojdu k řece, no tak jasně, že došel tam, kdyby přišel kopec nahoru a dolů, tak tam byl za 2 hodiny a takhle mu to trvalo 6 dní, že jo. Ale k té řece to je pravda, že tam došel, protože sloni nesnášejí chůzi do kopce, jo. Úplně tam nenávidějí, oni, když jako na jednom kroku by převýšení činilo už několik centimetrů, tak oni radši si zajdou prostě kilometr, jo. Takže takhle vedou sloní stezky, to prakticky jako totální vrstevnice, jo. Takže to mohl získat času. Tam fotí. A on
fotil prostě slony. Jak sloni do kopce, takhle prostě jedou, jako, jak frepky, jo. Ale samozřejmě, že to je na tomto zvláštní, ta lidská, čistě bych řekl specifičnost, koukáme na slony, zjistíme, že ptáci odletěli, zvířata jsou pryč, prostě jako, a jako, jako je dobrý ticho tady, nevím, pohoda, prostě jako, koukáme na to, kde je naše intuice, a teď se zeptáte, teď nějaký domorodci, že jo, ty prostě si sedli na ty vory, který měli, to je takhle jako, vynes ta vlna je vyhoupla nahoru, pak je zhoupla zase dolů a prostě jak se vrátili domů, jako, trošku vysmečili chalupu a prostě pokračovali, ne? Nevěděli vůbec, že došlo k tragédii. Oni to nevěděli. Stejně jako ty sloni. Bude to asi velká potíž. Tyhle tím mohutnosti zvláštní naší. On to říká krásně, jeden Ind. On říká, nejtěžší na lidský existenci, která vlastně spočívá v tomhle zvláštním propojení ty duše a těla. Nejtěžší na tom je, že existujeme uprostřed vesmíru, který je živej a pořád se proměňuje. Ale pořád. Jo? Nejlíp by vám o tom mohli vyprávět schizofrenici. A lidi duševně postižení. Ty jsou uvnitř té změny jako naprosto živě. Jo? Co se proměňují pořád. Mluvíte s člověkem 2 hodiny a mezi tím máte starý zákon od stvoření až k Abrahamovi, prostě jako v pohodě, jo. Všecko se to proměňuje, pořád se to všechno proměňuje. To oni vědí nejlíp, jo. Akorát, že bohužel se v tom utápějí, jo. I pro ně je to těžký, možná těžší, než pro toho dogmatika, který si tady nastaví ty pilíře a těch se prostě drží, jo. A řekne, takhle to je. Ale ten Ind říká, pro člověka tohle je nejtěžší, protože by musel se proměňovat s tím prostorem, musel by se proměňovat vlastně s tím univerzem, musel by na něj být stále naladěn, což stejně je, že nic jiného dělat nemůže. Ale takhle by to muselo plynout, takhle volně. A pak by byl člověk plně šťastný. Neřešil by vůbec žádný problémy tohoto typu. Asi jo. Říkám, já to vnímám jako, že to je ten duch v tomto prostoru. On je to ten, který jakoby... který může ukazovat tu navigaci, tu orientaci. Jo, a když mu člověk naslouchá, no, tak jako často dělá věci, které třeba v tu chvíli ani nechápe, ale druhý den zjistí, to je nebo to špatně. Často se vám to probouzí na cestách, že jo? Jo, při setkání s neznámým prostorem, protože tam je intuice, tam jede naplno. Rozhodně. Tak přátelé, nerad bych přetáp nějak. Nevím, jestli nepřichází chvíle pro... Mám jeden vtip totiž. Jsem měl dneska 2 připravený. Tak má ještě někdo něco? Bez čeho by nerad odešel? Ten, nebojte se, ten máte prakticky jistý, jo? Jako, pokud by skutečně se nestalo něco vážného. On se toho tak úplně netýká, jo? I když týká i netýká, jako všechny židovské štipy. Prostě Kohn ukradne peněženku rabínovi. A teď prostě mu to jako vrtá hlavou a říká si, to je jako ukrást peněženku, to samo o sobě, no. Ale ještě rabínovi, jo. A tak teda jde za tím rabínem, aby se s ním nějak jako domluvil a říká mu, ty rabi, já jsem ukradl peněženku a teď je mi to ti takový trapný, víš, jako, nechceš tu peněženku? A rabín říká, já jako, co bych s ní dělal? Vrátí tomu, komu si ukrad, když on ji nechce. Takhle bychom to nějak potřebovali vyřešit. Tak jo, tak všem přeju, ať se vám prostě daří skloubit dohromady tu vaši lidskou část s tou přírodní a ono to někde nakonec musí být i vidět.
dřív nebo později. Jo. Možná, že to bude trvat pár tisíc let ještě, ale příroda nemá, jako říkám, ten poslední dřevorubec, ten kyslík určitě mít nebude. Takže o přírodu se bát fakt nemusíme. Tak jo, mějte se moc krásně. Thank you.